Ahoj všichni, vítám vás u další recenze na tank ze hry War Thunder. Dnes se podíváme na další francouzský stroj, tentokrát na top tierový Leclerc SXXI, který se nachází na battle ratingu 11.0 pro všechny tři herní režimy. To znamená poslední tank, úplně ten poslední tank ve vývojovém stromě francouzském. Říkal jsem si, natočím ho z toho důvodu, abyste měli tak nějak představu, o jaký stroj se jedná a jestli vlastně má smysl ty Francouze hrát, tak to bych to nějak chtěl koncepovat zbytek těch národů, které jsme ještě netočili. Přeci jenom je docela blbé, když jedete roky některý strom a zjistíte na konci, že to bylo úplně zbytečné, což si myslím, že stejně nakonec zjistíte de facto hned na začátku. A tady máme tečko, já jsem si říkal, že jsem tam někoho viděl. A T-80 to vzdala, což samozřejmě je v pořádku, tohle to maximálně schvaluji. Jinak, co se týče ještě těch názvů, tak tady ve hře máme tři typy Leclerců. Řadíme je podle názvu na sérii S1, Leclerc S1. Dále máme sérii 2, to je Leclerc S2. A třetí série je Leclerc SXXI, neboli číslicemi S21, to znamená jako 21. století. A ještě tady máme někoho na Ačku, ano, máme tady nějaký obsazování, a to je, co to máme. Tak vyjeď, zatím o nás teda neví. Nechci ho střílet úplně tak zbytečně, když o nás neví. Byla by to škoda. A někdo nám jede, takže nemáme už moc času, doufám. No nic, já to stahuju. Ne, ne, au. Takže to nakonec bylo BMPčko, tak to se nedivím, že měl strach vyjet. A co nebude, tu BMPčko má 8-7 BRko, nebo něco takového, 8-3. Nevím, co se tady dělo, a máme tady nějaký stroj, nemáme. Tak, ten je až dále. No, a je to teda nejnovější modernizace, která u Leclerců byla vyrobena nebo sestavena. A byla vyráběna v letech 2003 až 2008. Poté už byla výroba Leclerců ukončena. Jinak těchto strojů bylo vyrobeno přesně 96 kusů a je to zároveň nejméně vyráběná varianta ze všech těch 800 vyrobených strojů. Ta verze SXXI se oproti předchozím řadám vyznačuje přidání modulárního kompozitního pancíře na věži, nebo respektive úprava toho pancéřování věže. Máme tady prahistorický kousek z první světové. A další úprava byla výměna výplní těch destiček v tom kompozitním pancéřování v těch plátech. Bylo to konkrétně nahrazeno wolframem a titanem. Takže tohle je ve zkratce ta úplně největší změna. A samozřejmě ještě mimo to tam bylo několik úprav, o kterých si řekneme trošku více. Jinak jsme tady na mapě Karpaty to zase trošku projeli krásně, až tady na moji oblíbenou střelnici, kde tady od toho hradu se mi krásně vypíná respawn, a si ještě se jednou podíváme teda, jak vypadá ten zmiňovaný Leclerc. Je trošku upravený oproti variantě S1 a S2, tak designově ta věž je trošku přepracovaná a je tam teda pár vylepšení, i když většina teda zůstává naprosto stejná. Tento tank se naprosto hodí do té série jedenáctkových strojů pro Francouze a musím říct, že je to jeden z adeptů pro top tank na top týrech. Opravdu se s ním hraje velice dobře a strašně se mi líbí jeho odolnost, která je překvapivě dosti velká. A když jsem Leclerky potkával proti ním, když jsem hrával, tak jsem si vždycky říkal, že jsou docela odolný, a je to opravdu tak. Tento stroj fakticky vydrží o mnoho více než spousta jeho protivníků nebo respektive konkurenčních strojů. A o tom si ještě potom samozřejmě řekneme více. Chtěl bych se ale vrátit do historie. Teď nás trefil mig, škoda. Tak, jdeme dál. Máme tady mapu Střední východ a já jsem nestihl začít ani o historii. Historie nám totiž sahá až do
začátku studené války, konkrétně do let 1964, kdy byly zahájeny studie o případné náhradě už zastaralých AMX 30, protože tou dobou už se vědělo, západní tajné služby věděly moc dobře, že Rusové chystají své T-64 a T-72, takže to byly samozřejmě tanky zase nové generace a AMX 30 prostě na tohle to už morálně, ale ani technologicky úplně nemělo. A teprve až v roce 1975 stanovila nově vzniklá komise, co by budoucí tank francouzské armády měl splňovat. Z toho nakonec ale sešlo do nově vznikajícího konceptu hodil vidle projekt vývoje společného MBT společně s Německem, a to z roku 1980. Jinak tento projekt se pro Francouze nazýval Napoleon 1 a Němci mu říkali Kampfpanzer 3. A tady máme Leoparda 2. No, takže tento projekt měl řešit jakýsi tank, který by byl pro jak německou armádu, tak pro francouzskou armádu, ale z tohoto projektu sešlo, protože Němci měli poměrně jiný pohled na svůj budoucí tank a tím pádem se v tomto trošku rozkmotřili a tak se vydali zase opět oba státy svou cestou. Samozřejmě Německo šlo po Leopardu 2 a Francie se musela pustit do vývoje nového tanku, který získal název Leclerc. A jinak ve francouzštině znamená název MBT Engin Principal de Combat. Ještě teda stojí za zmínku, že Francie zvážila dokonce i nákup těch Leopardů a Abramsů, dokonce i Merkav, ale tohle z nějakých důvodů zamítli a zavrhli. Což docela nechápu, myslím si, že to bylo možná skrz nějaké ego a T-80 nás teďka potrestala. No, tak jdem zase dále. Dalo nám to Aralské moře a noční mapu, což je výborná věc, protože si tady aspoň trošku ověříme noktovizor, nebo respektive termovizi, která je druhé generace, takže má krásné rozlišení a máme tady hned první úder. Takže mimochodem tento stroj má výbornou mobilitu a moc dobře se s ním manévruje. Abrams jsme taky vypli na ránu. Já se tady schovám za tyhle ty lodičky, tyhle ty vraky vám poskytují výborné útočiště a navíc se tady dá krásně i pálit skrze tady ty otvory, tady ty díry. A mimochodem ten zaměřovač je zase opět custom, najdete na něj odkaz v popisku videa, tak jako na kamufláž, která je taktéž custom a je taky zcela zdarma stažitelná a můžete si ji nahodit na stroj. Tak, Leopard 2 PL jsem delší dobu nepotkal. Je to taky výborný stroj, už jsme na něj točili recenzi a musím říct, že už jsem si s ním dlouho nezahrál. Musím to napravit. Jinak ten projekt Leclerc z roku 1986 dostal název Leclerc po maršálu Filipu Leclercu de Hteklok, což byl posmrtně povýšený generál na maršála a velel druhé obrněné divizi Svobodné Francie a do paměti Francouzů se zapsal zejména teda osvobozením Paříže. A takže zkusím vám tady přidat nějakou fotku a po tomto generálu, tak jak například Američané pojmenovali i Francouzi svůj tank. Pravda, že těch amerických generálů bylo více, které se potom podepsali na válečnou techniku, ale Francouzi se teda, pokud aspoň dobře vím, tak se takto pojmenovali minimálně tento jeden. No, teď jsme to tady postřelili docela dobře, ale zkusíme se podívat na to Ačko, vidím, že tam někdo obsazuje. Když to přejíždění Ačko je docela riskantní a nabíjení je tady řešeno autonabíječem a jde to poznat, je to fakticky rychlé. Tak pojď. A tato střela taky ne, Leopard 2 16 dostal. Dalo nám to další mapu s názvem Východní Evropa, která je mimořádně dobrá a jedu rovnou na to Bčko, zkusím to tam nějakým způsobem obsadit nebo případně zajistit a uvidíme, jestli se nám podaří. Myslím si, že tento tank je na tohle to ideální, protože je opravdu všestranný
a hraje se mi s ním opravdu dobře. Blbě se to předává do toho videa, tak aby jste si třeba představili, jak moc dobře se s ním hraje, ale troufám si říct, že oproti třeba Abramsu má určité výhody, zejména je to teda to autonabíjení, které prostě trvá 6 sekund a u Abramsu je problém, že vám vždycky jako prvního samozřejmě vypnou nabíječe, což potom výrazně zpomalí to nabíjení a ochromí celý tank. Tady máte tak jak u ruských strojů, nebo případně u japonských strojů, neustále možnost nabíjet a střílet, což většinou vás zachrání a to je i důvod, proč se mi tento stroj velice líbí. Dalším důvodem je, že má o něco lepší tu ochranu, která opravdu vydrží nesmysly. Abrams je o něco více náchylnější na ty trefy nepřátelských střel a zároveň tento stroj je potom použitelný i pro velice agresivní útočné hraní, v neposlední řadě teda díky naprosto výborné mobilitě, která oproti třeba Challenger 2 je úplně někde jinde a v tomto ohledu právě proto vždycky varuju hráči, kteří se rozhodují pro britský strom, že opravdu Challenger 2 není žádná výhra, není to zrovna stroj, který by byl úplně fajn, a to v žádné z těch sestav, ať už TES 2F, případně teďka Black Knight, je to v tomto ohledu celkem o ničem, i když zrovna ten Black Knight má tu aktivní ochranu, která se ukázala být jako výborná proti vrtulníkům, ale obecně raketovým vozidlům, což samozřejmě není většinou váš nepřítel, většinou potřebujete být velice odolní vůči tankům. Tak, stále nám někdo střílí, ale ještě nám nikdo nevyjel, takže já se posunu dopředu a uvidíme, jestli projedem v bezpečí, protože to by mohlo být těžké tady. A ještě jsem teda chtěl jenom zmínit, že ve chvíli, kdy se Francie rozhodla jít do projektu toho nového tanku, tak aby snížila náklady na výrobu jedné jednotky tanku, tak zapojila do soutěže o tento tank nebo do výběrového řízení i partnery, oslovila různé státy, zdali by chtěli nové tanky od Francouzů, a jako jedinýho spojence v tomto našli Spojené arabské emiráty, které zakoupili 388 Leclerců a ty teda byly označeny jako Leclerc Tropy nebo tropický Leclerc. Ty byly samozřejmě upraveny pro použití v písčitých pouštních podmínkách, ale to nemění na tom, že skoro polovina všech vyrobených strojů šla právě do tohoto státu. Pak ještě samozřejmě stojí za zmínku, že několik států, přesně 8, několik států, několik tanků, přesně 80 Spojené arabské emiráty darovali Jordánsku, což se taky počítá, a dokonce jednu dobu Francie trošku koketovala s tím, že by tyto tanky dodala i do Chorvatska, což jsem vůbec nevěděl, se přiznám. Taktéž jsem četl o Indii, která měla celkem v plánu nebo zařadila tyto stroje do výběrového řízení, ale nemám informace, že by k něčemu takovému došlo. No, cesta Leclerců potom šla rychle, od roku 1986 do roku 1990 bylo vyrobeno 6 prototypů a po roce 1990 začala sériová výroba. Ve výzbroji francouzské armády jsou Leclerci vedeny od roku 1992, to znamená, že nejsou to zrovna nejstarší kusy a každá ta série měla několik šarží, bylo jich skoro 15 nebo tak něco. Hodně se upravovalo, zpočátku byly hodně opakující se problémy s motory a podobně, a jak jsem právě říkal, tak po sériích S1 a S2 a verzi teda pro ty arabské emiráty Leclerc Tropic, tak následovala ta série S21 neboli SXXI, a teď jsme měli trošku štěstí a něco jsme odrazili tady z levé strany, nebo se mi to jenom zdálo? Ne, doufám, že ne. No, tahle statra naše série byla vyráběna od roku 2003 až do roku 2008 a poté teda, jak jsem říkal, firma Giant výrobu ukončila a tím pádem asi teda nějaká modernizace zatím není v plánu, nebo aspoň o tom nevím, ale určitě to Francouze bude čekat v nějaké nejbližší době, přece jenom už je rok 2022. Já jsem tady zůstal sám, což je takový klasický, a znáte to asi, doufám, všichni, protože je to docela opakující se jev. Rozmohl se nám tady takový nešvar.
Tak a mám, tak mám dva problémy. Tak to nevím, ale státe 80 BV o mě nevěděla. Ale něco mi jede ještě zprava, ze zadu. Tak nic. Jako novou mapu jsme dostali Sun City, což je nová mapa tady z tohoto updateu a zároveň jedna z mých oblíbených map. Moc se mi líbí, jezdím teda tady na to C-čko, tak jak jste ode mě zvyklí, líbí se mi tady asi nejvíce. A uvidíme, jestli se nám teda podaří, protože tady jedeme jenom ve dvou a to ještě mám trošku pocit, že tam nakonec budu stejně sám. Nicméně, chtěl bych se ještě teda vrátit k těm hlavním rysům tohoto stroje nebo této série. Bylo to teda, jak jsem říkal, to vylepšení ochrany, tahle střela byla velice špatná, ale jak budeme zdát tu samou, stejně špatnou střelu. Což se stává často, že ten Leclerc hodně odráží. A takže vylepšení ochrany, tohle bylo přidáno v podobě toho Wolframu a Titanu, díky tomu teda Titanu tak se nezvýšila váha, neboli hmotnost. A dalšími vylepšení jsou například nový panoramatický zaměřovač HL120, tam je samozřejmostí termovize druhé generace a aplikace systému taktického řízení Ikone. A tohle taktické řízení samozřejmě vy tady nepoužijete. Tam byl Leopard, ok. No, vezmeme zálohu, jdem ho zkusit potrestat. Jsme zpátky, pokud se nepletu, bavil jsem se o těch nových, nově přidaných záležitostech tady u tohoto stroje. Jak jsem říkal, tak to taktické řízení Ikone, nebo Ikon, to samozřejmě vy nevyužijete, nebo tady ve hře není implementováno, ale co se vylepšilo, tak bylo otáčení věžek, které u těch základních Leclerců je velice pomalé. Neříkám, že tady je nejrychlejší, to v žádném případě, pak si řekneme ještě porovnání, ale je o něco rychlejší než u těch prvních dvou variant. Základ tanku teda zůstává stejný, začneme určitě palebnou sílou, opět zde máme ten 120 mm kanon Giant CN120-2652. Tenhle ten kanon má hladký vývrt a náměr se pohybuje od minus 8 do plus 20 stupňů. Samozřejmostí je plná stabilizace, laserový dálkoměr, včetně noktovize, termovize, tak jak jste zvyklí, na těchto týrech je to u většiny strojů stejné. Stejná je oproti předchozím Leclercu i munice, a tady máme Leoparda. A vystřelil blbě, trošku spanikařil, asi se nás lekl. A takže munice je stejná, máte k dispozici pouze tři typy střel, takže to není dvakrát složitá záležitost. Jako základní střely máte Heat FS s konstantní průbojností 480 mm na jakoukoliv vzdálenost. To je problém. Samozřejmě tady u těchto moderních strojů ty si z Heaty nebo Heat FS poradí naprosto výborně. Takže naštěstí máte jako další dvojicí střel APDS FS, to znamená moderní saboty. A co je teda výhoda, tak ta první střela, co má název OFL 120G1, tak má průbojnost 125 mm, na tom ale nezáleží. Ona se totiž nachází na prvním levelu modifikací a poté bych rozhodně šel jako první. Myslím si, že možná i dřív, jak po opravném setu, protože z Heaty tady na tomto BR-ku by to nemuselo být úplně dvakrát zábavné, alespoň teda pokud nemáte rádi sebemrskačství. A potom samozřejmě máte ještě poslední variantu a to je ta samá střela, akorát s lepšími parametry, má název OFL 120F1 a má průbojnost 575 mm na 10 metrů, což je konkurenceschopné, ta střela je výborná, nebude se vám často stávat, že byste neprobili nebo nezničili důležité komponenty, takže určitě v palebné síle problém není. Teda aspoň v té hlavní. Vedlejší palebná síla je tady řešená pouze jedním jediným kulometem, ten je koaxiální 12,7, což je jediná výhoda, protože vzhledem k tomu, že většina strojů na podobné úrovni má několik kulometů, tak tady je bohužel jenom jeden, ale alespoň teda 12,7, to znamená někomu uškodí a Challenger na 12 vypl a to musí být někde ze předu. Tak z respawnu vystřelil a 6 kg, krása.
Máme tady Polsko, což bývá moje oblíbená mapa, ale ne v tomto modu, je to ten obrovský mod, myslím pláně Polska se to jmenuje. Takže jedu na Bčko, zkusím to tam najet, uvidím, nebudu ani skoro zastavovat, zkusím to projet nejlépe až za město. A třeba se nám podaří nějaká akce, protože tady na této mapě moc té akce nebývá a do videa to není dvakrát vhodné. A máme tady T-80 a M1113, nebo jak se to jmenuje. A neboli Striker. Ne, 1128, vidíte. No a díky bohu jsme přežili a že jsem ji trefil na první ránu, protože to taky nebývá úplně pravidlem. A já jsem ještě se chtěl vrátit k technickým specifikacím a slyším Abramsa, takže někdo nám tam přijede. Jo, je tam Abrams. No, určitě palebná síla je výborná, ale co je výborné, jak jsem říkal, tak automatické nabíjení. To není v žádném případě standard u západních strojů, ty mají to řešeno s drtivou většinou ručním nabíjením. Francouzi mají s autoloudry docela dost dlouhé zkušenosti od poválečného období, kdy už používali v různých těch AMICách automaty, tak tady je výborný, jeho nabíjení je trvá 6 sekund, což je rychlejší než u Rusů, tam je to, pokud se nepletu, 7,1 sekundy, takže proti Rusům máte velice silné nabíjení, ale nebo silné rychlé, ale nemáte nejrychlejší nabíjení, vzhledem k tomu, že ještě tady máme typ 90 a typ 10, které se dostaly na 4 sekundy, což je výborné a to mi připomíná, že zrovna typ 10 bych velice rád natočil, aby jsme měli taky další porovnání s velice výkonným strojem. A ten Abrams mi tady zatím ujíždí. A ještě se teda drží, tak pojď. No, ale co na nás upozornil, já se tady zkusím trošku zakrýt, ukrýt. No, snad nás nikdo neviděl. A BMP. Vzájemně, vzájemně. Tak, jdeme dál. Opuštěná továrna, to je další mapa, kterou jsme dostali, bohužel v nočním režimu, tak doufám, že vás to úplně neunudí. Co se teda týče toho nabíjení, to je výborné, jediný problém je v tom, že je omezeno nabíjením zásobníku, respektive kapacitou zásobníku. Kapacita je 22 střel a poté vlastně, nebo v průběhu i mezi střelami, dochází k doplňování zásobníků. To třeba u ruských strojů není. Na druhou stranu 22 střel mi přijde dosti dobrá zásoba pro většinu těch bitev a není úplně důvod brát více střeliva. Já si teda celou dobu beru těch 22 střel a zatím se mi teda nestalo, že bych v nějakou bitvu neměl úplně munici. Ale zase je pravda, že já tady jezdím jako nějaký blázen, dokud nezemřu. Tak, ta 90 tam krásně kempila. No, blbě se kempí ze strojem, který necouve, což tady u toto našeho Leclerku je úplně výborné, ale k tomu se dostaneme později. A každý stroj tady ve hře má nějaké slabiny, Leclerky v tomto nejsou žádnou výjimkou. Ani Leclerky S1, ani Leclerky S2 neoblívají zrovna nejrychlejším otáčením věže a tady, jak jsem říkal, došlo ke zlepšení, ale poměrně nepatrnému, protože Leclerk S1 a S2 tak mají otáčení za 17,9 stupňů na jednu sekundu. Tady tenhle ten stroj SXXI tak má 21 stupňů za sekundu. Ovšem západní, ale i vlastně východní konkurenti, nebo většina konkurenčních strojů má kolem 30 stupňů za sekundu, takže to otáčení věže je tady jedna z těch největších slabin, ale to už si myslím, že jsou opravdu muchy, které úplně není potřeba řešit a jak vidíte, tak většinu těch situací tento stroj zvládá bravurně, takže není to žádný velký problém. Ochrana tanku je oproti předchozím verzím teda mírně zlepšená, ale zejména teda dobrý stupeň ochrany zajišťuje systém Galix, taky od firmy Giant. A máme tady dalšího prvoválečného drobečka. Myslím si, že ani nevidí tady v té tmě. No, chudák.
A tento systém dokáže střílet za rýmení, to máte teda kolem dokola celého tanku, tak jak jsem to chválil u vlastně u Black Knightu. A další vychytávkou je možnost střílet jak kouřové granáty, které mají infračervenou slonící schopnost, ale zároveň může střílet i granáty, které mají ničivou účinnost vůči pěchotě, protipěchotní granáty. Takže tohle je taková vychytávka. Můžete si všimnout, že tady jezdím jako šílenec a je to dáno zejména díky výbornému motoru. Ten nese označení V8XM 1500 o výkonu 1500 koní a jeho maximálka je dle technické specifikace 72 km za hodinu po silnici a přibližně 55 km za hodinu v terénu. Stojí ale za zmínku, že některé osádky naměřily rychlost dokonce až 80 km za hodinu. Jinak ta zpátečka, tu moc chválím, vychází totiž na 38 km za hodinu, takže Francouzi tady u tohoto stroje velice pochopili, že ochrana spočívá i v tom se včasně stáhnout, což samozřejmě z historického hlediska Francouzi uměli velice dobře. Jinak, koho by zajímala hodnota koní na jednu tunu, tak je to číslo přibližně 26. Pohyblivost Leclercu mě teda fakt překvapila, je moc dobrá oproti Challengeru, úplně nebe a dudy, takže v tomto ohledu určitě můžu doporučit. Ještě jsem zapomněl na hmotnost tanku, ta překročila 56 tun, došlo tam teda k mírnému navýšení oproti předchozím verzím, ale na západní stroj je tohle klasika. Tak, klapky na očích a jak se mě vůbec nevšiml. Au, tahle střela byla blbá, to jsem trefil špatně a bude to nějaký ten čínský ZTZ. Aspoň teda, buď ten prémiový nebo ten obyčejný. Nevím. No nic, jdeme dál. Jako další mapu nám to dalo Tunisko, ale v tomto odporném režimu, kdy se jede tady na ty oblasti. A myslím si, že tahle bitva se zase potáhne strašně dlouho, naštěstí nám už nezbývá moc toho, co probrat. Pouze ekonomika, která je u tohoto stroje velice nehlídná vůči nám hráčům. Bohužel cena tanku vychází na top tierový, na poslední tank, na opravdu ranec, 1 080 000 stříbrných lvů. Je potřeba prostě na to našetřit. Dále budete potřebovat 400 000 výzkumných bodů, což taky není vůbec málo. Ale co víc, výzkum osádky vás vyjde, nebo výcvik osádky vás vyjde na 310 000 stříbrných lvů. Nepočítaje 474 000 stříbrných lvů za všechny modifikace. Takže je to opravdu drahý stroj. Na druhou stranu opravy jsou tady kolem 7 000, což je takový průměr. Ano, jde to i dráž, takže za tohle to můžete být rádi. A další teda náklady, co jsem já platil, tak 1 080 000 za expertní osádku. V tomto případě doporučuji, na top týrech je opravdu potřeba být úplně na top úrovni a mít každou možnou výhodu, která existuje. Samozřejmě S osádka za 2200 zlatých orlic by taky přicházela v úvahu, ale věřím, že jednou, až ji vyzkoumu, tak bude zcela zdarma a tím pádem budu zas o něco lepší. Kdo by chtěl talisman, tak ten je tady taky opravdu drahý, 3000 zlatých orlic. Myslím si, že ve chvíli, kdy už máte takovýto stroj, tak nemá úplně smysl ten talisman kupovat, protože výhodu peněz vám nedá. Talisman vám dá výhodu pouze výzkumu, který už potom samozřejmě nebude asi úplně pro vás aktuální, když už budete u tohoto stroje. No, je to tak, jak jsem si myslel, u tohoto módu se moc té akce neděje, já ještě teda zkusím počkat, když tak to tady trošku střihnu a uvidíme, jestli tady někdo za náma vůbec dojede. Mám takový pocit, že nepřátelské stroje ani neví, že jim to tady obsazujem, což samozřejmě není úplně špatné, ale pro účely videa to není zrovna nejlepší. No, vypadá to, že fakt nikdo nepřijede, my už to tady za chvíli obsadíme. A já stále nikoho neslyším a nevidím, takže je to jedna z těch bitev, kde není potřeba výstřelu a stejně ji vyhrajete. A není potřeba to zbytečně překombinovávat. A někoho slyším. Tak otáčej se. Otáčení na místě není zrovna nejrychlejší, ale 60 tun. Leopard.
2K, to už by nemusel být problém, závěr střelec. No, přece jenom si vystřelím. No, a jelikož tady náš kolega není zrovna úplně stíhač, nebo respektive stroj, který byste potřebovali, je to BT-7, nebo bylo dokonce už je po smrti, tak jsme jediným strojem, který to tady ubrání, takže já se s vámi rozloučím a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak ahoj.